Oheň. Vidíte, ten kripl to zapálil. A už je důvod, protože nechodíme už s nezapalovačem. To je důvod. Kamo? Ale lidi, nevapujte, to taky může stát. Jondro. Stačí jen blbě hodit, škrtnout a jste v píči. Jako tamhle jsou hasiči. A teď jsou. Tu. A ono to začíná hodně hořet. No. Ale to je plast, Ondra, to cítím, čum. Jdeme blíž. Tak fakt to půjdeme ještě zůstalo, jo. A koukejte, jak tu tady je celý za to. Tím jak sviň. To se vám musíme důkaz, že to bude větší. A to jde na nás. Nebude. Nám policajti domluvili, že až jdeme pryč, že to je bezpečný. Už to přestalo hořet. Já to hoří, ale máš hodně kouře. A jo. To je buď uhlí nebo plast, nebo všechno z dohromady. Počkej, nejdi. Zdár. My víme možná... Nějaký feťák? Jo, my víme, my jsme ho dokonce i trochu viděli. No. To si zapálil ty? Hej, jak jste to viděli? Jako, Že my jsme... Na Urbex, prostě máme, jsme tady trošku se nás to zajímalo. Malej čůrak na nás zavolal Ty cajty, takže jsme šli pryč a my jsme viděli nějakýho týpka, který tam prostě to... Místo, jo? Hej, to je ale extrém. Čekej, pojď! Pojďte, tam něco budou dělat. Ale my jsme byli svědci. Až se to vybuchne. Musím se prosekat. A když se mohl dostat domů. A když já taky mohl počít tu moji sekerku. Vždycky rád jsme daleko. Ty Peťo. Tak už budou další hasiči, tak půjdeme dál, jo. Pojď ke mně. Nejsem tvůj pes, vole.